technicky pan Hrbal. Petr Hrbal, ČSSD. Já jsem absolutně v šoku z toho, jak paní Zdeňková v současné chvíli hlasovala. Má na starosti odbor dopravy a zeleň. Má se starat o naše životní prostředí, o to, jak budeme tady fungovat na Praze 11. A tohle je pro mě absolutně nepřijatelné. Když nasčítáme spoustu dalších jejich chyb a nekompetentnosti, a dávám procedurální návrh na odvolání paní radní Zdeňkové z pozice radní. Dávám, přináším rovnou usnesení návrhovému výboru. Děkuji. Ano, děkuji. Procedurální hlasování. Prosím, připravte toto procedurální hlasování. A to je zasedení bodu? Tak další technická tady ještě před tím hlasováním, pan Valigurský. Valigurský hnutí, ano, já ještě jednou bych chtěl poprosit znova pana doktora Pištoru. Skutečně je to tedy tak, že z těch tří možných variant, které jsme tady měli na návrh usnesení, prostě se začne hlasovat od konce a tím pádem je kauza uzavřená a ano, platí to ano, poslední. Ano, tak to hovoří jednací řád. Já jsem si to jenom chtěl nechat potvrdit u pana kolegy Pištory, zda tomu tak je, či nikoliv. Technicky pan Kvítek, který ještě? Kvítek, hnutí pro Prahu 11, podle mě byl porušený jednací řád, protože pan Urbánek to nepředložil elektronicky, to znamená, není možné, tak to nebylo možné. No, já bych to zase tak asi nevěděl. Upozorňuji, že v tom případě mě nebyl přijatý minulé hlasování, že jsem předložil elektronicky, takže jedná se teda o tom, že je rozdíl mezi jednotlivými, nebylo předloženo elektronicky. Podívejte se prosím pana Pištoru, aby se podle, já myslím, že, nebo já vím, že podle jednacího řádu se předkládá buď v písemné, nebo v elektronické formě. Tam se návrhového výboru, pan Urbánek to předložil, v jaké formě? Předložil to písemně a jednací řád to umožní. Ano, děkuji. Tak, technicky pan Kulhánek. Kulhánek a papír 11, aby se nás zeptal, jestli nebyl porušen jednací řád tím, že ty pozměňovací návrhy nebyly přečteny. Že tam byly ponechány pouze krátkou dobu a neměli jsme čas se s nám podat seznámy. Děkuju. Já jsem přesvědčen o tom, že pozměňovací návrhy, aspoň v mém případě, zazněly jasně, zřetelně a srozumitelně. Má někdo z kolegů ještě nějakou námitku o tom, že nevěděl, o čem hlasuje, nebo neporozuměl tomu, o čem hlasuje? Nemá. Takže já chápu toto hlasování za ukončené. Dostáváme se k technickému hlasování. Pan Čmrha. Návrhový výbor při promítání části mého návrhu zmiňoval, že bude přečten, až se o něm bude hlasovat. To by teda nedošlo, ale ani ho na obrazovce neukázal celý. Tam poslední odstavec vůbec nebyl vidět. Vzhledem k tomu, že byl schválen první pozměňovací návrh a mám za to, že nejenom já, ale i ostatní podle jednacího řádu je bezpředmětné hlasování o dalších pozměňovacích návrzích, tudíž považuji za bezpředmětného dále zobrazovat a ukazovat váš pozměňovací návrh. Pane vedoucí Pištoro, prosím, postupuji správně či nikoliv? Pištora, právní odbor. Byl přečten ten návrh, o kterém se hlasovalo. Samozřejmě, že kdyby ten návrh přijat nebyl, postupovalo by se dál v tom pořadí, jak jsem řekl, a každý další návrh byl důkladně čten, aby se věděl, o čem se hlasuje. Tím, že byl ale ten návrh přijat v té podobě a o těch dalších návrzích se ještě nehlasovalo, tak samozřejmě není ani kdo je číst. Děkuji. Technicky pan Stárek. Já bych ještě doplnil teda pana Pištoru, že v jednacím řádě má návrhový výbor pouze zapovědnost přednést souhrn návrhu, což máme za co jsme tady učinili, a poprosil bych kolegy, aby si nastudovali jednací řád. Děkuji. Pan Šmrha nám zmizel, nebo chceš mluvit, Václav? Dobře, děkuji. Takže pokud si dobře pamatuji, byl tady technický návrh na procedurální hlasování pana zastupitele Hrabala o tom, zda, nebo k tomu zařadit bod programu jednání, který se nazývá odvolání radní Zdeňkové.
Takže prosím, připravte toto procedurální hlasování. Technicky já jsem tam měl i hned tam bylo, tam zaznělo i hned, to znamená... Kdybych to dělal i hned. Chci procedurální hlasování o zařazení bodu. Ale ne jako bod, já chci rovnou hlasovat o tom, já nechci jako bod, chceme rovnou odvolání paní Zdeňkové. Pane vedoucí, je to pomožné? Já jsem přesvědčen, že toto není možné. Teď jsme to posledně takhle hlasovali. Klid, mluví pan vedoucí odboru. Teď, tím, že proběhlo hlasování, skončil projednávaný bod. Ano. Další bod ještě nebyl zahájen, byl podán procesní návrh na zařazení nového bodu. Jestliže pan zastupitel říká, že i hned, to znamená, správně se chystáte rád o něm hlasovat, pokud bude přijat, to znamená, bude i hned tím pádem ten bod projednáván. Pokud přijat nebude, bude pokračovat jednání dál, bude schválen na pořadu. Ano, děkuji. A prosím, připravte procedurální hlasování. Hlasování číslo 24. Pro 23, proti 15, zdrželi se 2, nehlasovali 3. Tímto byl přijat a schválen ihned projednání bod odvolání radní Zdeňkové, čili úvodní slovo předkladatele. Žádám, aby tento bod byl ihned na přetřes bez diskuze, to znamená, že jsme o tom ihned hlasovali. Vážený pane Hrabale, jednací řád... Ano, já vám to uvedu. ...bez diskuzi, rozpravu, ano. Čili prosím, nastudujte si jednací řád a můžete maximálně dát žádost o procedurální hlasování o ukončení diskuze. Takže já bych tento bod samozřejmě uvedl, je to s tím, že, jak jsem ji zmínil, paní Zdeňková dle mého názoru není osoba, která je na správném místě, nezvládá svoje kompetence, ať už dopravě, což se projevilo jako posledním hlasování a samozřejmě v rámci zeleně. A zároveň tedy dávám návrh na procedurální hlasování, ukončit i hned diskuzi a o tomto bodu i hned hlasovat. Děkuji. Děkuji, takže máme přihlášené do diskuze, čili tímto pádem zaznělo tady návrh na procedurální hlasování a ukončení rozpravy. Takže prosím, připravte procedurální hlasování. Hlasování číslo 25, pro 22, proti 12, zdrželi se 3, nehlasovalo 6, čili diskuze nebyla ukončena. Technicky, pan Farmačka. Farmačka, Pepe 11, chtěl bych 5 minut na produktu, budím to prosím. Ano. Děkuji. Přidá se k tomu někdo z dalších klubů, předsedů? Ne, děkuji. Čili 5 minut na poradu klubu Hnutí pro Prahu 11. Na svá místa, budeme pokračovat. Technicky pan Štefek. Štefek, či se dodávám procedurální návrh na ukončení diskuze. Ano, opět další procedurální hlasování, prosím. Hlasování číslo 26, pro 24, proti 9, zdrželo se 6, nehlasovali 4. Diskuze byla ukončena, máme tam však přihlášené diskutující, takže diskuze bude v pořadí inženýr Kos, doktorka Zdeňková, inženýr Semela, Dohnal. Takže prosím, pan Kos má slovo. Kos, Hnutí pro Prahu 11. Já jsem celkem u vytržení, že ANO a TOP se opět propůjčilo ke spojení se všemi těmi, co tady sedí po mé levici, kteří mají za sebou bohatou historii z předchozího
volebního období, protože u pana Menského, Gabriela, pana Hrabala, který vedl té Jachodov až tam, kam ho přivedl, pana Zítku, který jeho městské majetkové měl neskutečné pohádkové příjmy. Všichni tyhle ty lidé jsou ANO a TOP 09 dobří k tomu, aby z rady vystrnadili radní za HPP, kteří s nimi nejsou loajální, tak jak si ANO a TOP představuje loajalitu. To znamená, že jakýkoliv názor, který přinesou, byť je jakkoliv špatný, tak že s nimi budou hlasovat. Já i paní Zdenková se tomuto systému vymykáme a proto se ANO a TOP 09 rozhodli, že nás z tohoto systému, kde ruka ruku myje, vyřadí, aby jsme nekritizovali jejich praktiky, které se zde začínají v radě zavádět. Přitom paní Zdenková si myslím, že je jednou z nejpracovitějších radních. Asi počkám. Měla velice těžkou úlohu při zaběhnutí nové firmy, která tady pracovala v Zeleni, přes peripety ze ztrátou jeho městské majetkové, nakonec přes výpověď firmě AVE, až k převedení činnosti v Zeleni na jeho městskou majetkovou. Vše proběhlo, myslím si, k úplné spokojenosti. Samozřejmě opozice i pan Jerava kritizují tu neposečenou trávu, tu nevysypaný koš a podobně. Prostě kdo chce psat výdhu, si vždycky najde. Stejně tak si myslím, že v dopravě udělá velký kus práce, počínaje různýma krojovýma objezdama, dopravními opatření i konsolidací celého oddělení dopravy. Například, a budu jmenovat, pan Jerava, pan Balík, pan Urbánek, nesahají paní Šarce Zdenková ani pochodníky svojí prací, který v radě předvádějí. A proto musí paní Zdenková z rady pryč, protože je silná osobnost. Pan Jerava, jsem rád, že se směje, že má dobrou náladu a že se konečně splnil jeho sen, že v radě mu asi nikdo nebude oponovat s těmi dvěma materiály, který tam občas přinese a ze sociální problematikou, kterou absolutně neřeší. Prostě ANO a TOP si rozdali karty tímhle způsobem, zapomněli na veškeré své předvolební sliby a jsou ochotni se spojit s každým ve jménu prospěchu a moc. Zelenková, hnutí pro Prahu 11. Já ten návrh chápu jako čistě účelový a neslyšela jsem žádný odborný podklady, na kterých by byly stanovené důvody pro odvolání kolegyně. Děkuji za pozornost. Další do diskuze pan Semela. Semela Kajs. Se připojí k tomu, aby skutečně paní doktorka Zdenková byla odvolána, protože když si přečtu tady ten materiál, který jsme dostali na stůl, tak to je jako vysvědčení, kterému já dávám za pět, nebo podle vysokoškolského prostě by neuspěla. To je hrůza to číst, protože myslím, že ona je zodpovědná za všechno, co se dělo v Zelení a co se dělo v dopravě. Děkuji. Pan Dornal. No, APP 11. No. Já si myslím, když se vrátím, že ten důvod tady pan Hrabal navrhnul, nebo ten bod jednání, tak tam bylo na základě toho, jak ho hlasoval. Přece, co to je za nesmysl, co to je za úroveň. To, že někdo vyjádřil svůj názor hlasováním v nějakém předchozím bodě, přece není důvod k tomu, aby někdo někoho odvolával. Já jsem ještě teda neskončil, ale děkuju za tu částečnou podporu, tady zpětnou vazbu, protože tohleto je prostě nějakým způsobem zase připravené,
Minule jsme tady mluvili o Puči, vidím tady zase někde kolem běhat pana Belaníka a podobně. Mně z toho vyplývá, že v podstatě to HPP 11 je někomu nepříjemné, někomu nesympatické, jak v radě, tak v zastupitelstvu. A když se na to podíváte, tak my neděláme nic jiného, že hájíme zájmy obyvatel Jižního města. To je něco špatného. A pak jsou tady samozřejmě určité zájmy v jakýkoliv oblastí a pokud někdo má rozdílný názor, tak to neznamená, že je jeho protivník, ale potřeba ty názory třídit a nějakým způsobem selektovat. Děkuju panu Valíku, že to sledujete. A v podstatě jako zdravá konkurence odevživa vždycky byla, to je v pořádku, ale pokud někdo má zase nějaký názor, někdo ho podpoří, a je to vlastně snižování nějaké hodnoty voličů Jižního města, že dali přednost HPP před někým jiným. A ten někdo v radě má 5 hlasů, a my jsme měli 4, a můžeme mít třeba i 2, tak to je prostě jasná vizitka toho, jak kdo tady se snaží ovlivňovat chod Jižního města. Takže voliči, prosím vás, pište si to, pamatujte si to. Pokud bude paní doktorka Šárka Zdeňková odvolána, doufám, že za zhruba 2,5 roku si na to vzpomenete, kdo koho odvolal, kými hlasy, a prosím pěkně, nezapomínejme, protože to je jediná věc, která může být v budoucnu užitečná. Nezapomínejme. Děkuji. Technicky pan Hrabal. A pane předsedající, jestli se nemýlím, tak pan Dohnal byl poslední po odhlasování ukončení diskuze. Děkuji. Jste velmi laskav, že jste mi to připomněl. Diskuze byla ukončena, pan Dohnal byl opravdu poslední. A tudíž nezbývá nic, než zeptat se návrhového výboru. Pane předsedající, návrhový výbor obdržel pouze návrh předkladatele pana Hrabala, který zní: Zastupitelstvo městské části Praha 1 z Římská 1 odvolává z funkce uvolněné členky rady městské části Praha 11 provedere Šárku Zdeňkovou, termín i hned. Děkuji, prosím, připravte hlasování. Proti 15, jeden se zdržel, nehlasovali 4. Nezbývá než konstatovat, že tímto hlasováním byla paní radní Zdeňková odvolána z funkce uvolněné radní. Děkuji. Předávám řízení schůze panu Hrabalovi.